Zdarec lidi, vítám vás u nového dílu z Flatcraftu. A teď netuším, jak se to ovládá, jo. Hej, pěkně stromíček, ta. A když tady v této hře, nemusíte mít krumpáč nic, tady se nic netěží, tady těžíte normálně rukou a je to taky rychlý. A je to takový zvláštní, protože z železa dostáváte TNT. A udělá to takovou díru a vůbec vás to nezabije. No, můžete i takhle stěžit až. Těžíme si dolů. A ze zlata dostáváte, jak se tomu říká. Jo, taky TNTčka, ale o hodně víc. A já jsem jednou našel diamant a něco jsem tam našel, jako ze zlata dostáváte tak 5 nebo kolik TNTček. A z toho diamantu jsem dostal jednou čekajte, já si musím vzpomenout. Jo, už vím, 40 TNTček jsem dostal. Tak a nikdo na mě nemůže. Ne, to jsem nechtěl. Tak. Ale to je docela dobrá hra. Jo, tady ze zlata dostanete 5, myslím, jsem říkal, nevím kolik. No, 5. Bedrock. A se jdu zabít. Ují, šup, jej. Ale na tato hra se mi hrozně... Dobře, teď jsem tam zase malem spad. Tato hra se mi hrozně líbí, protože... A zase to je blbý, když hrajete mapu, tak se vám to neuloží, když to vypnete. To bude krátký video, myslím. Že to je ukázka z této hry. Ten udělat to těžení. Spíš tady dám TNTčko, je to v prdeli. Jej.
Jak se to teďka... Mm-mm. A kurňa. Toho si nevšímejte. A tady mám každý den. Já si asi poseru do prdele. Další zlato tam vidím. Tak dáme lehký... Tak. Tak toto byla ukázka ze hry Flatcraft. A tak zatím... Čus!